Je 9. ledna 1939 hodina popolední a na letišti v Curychu se chystá přistát československé letadlo, které má na palubě dvě desítky cestujících, včetně slavných protagonistů osvobozeného divadla Jana Wericha a Jaroslava Ježka. Curych sice kvůli špatnému počasí nepřijímá, ale Werich podle dochované legendy pilota přemluví. Argumentuje tím, že je to jeho poslední možnost, jak se z okleštěné Pomnichovské republiky, kde úřady jejich divadlo zakázaly, ještě dostat. Pilot tedy dělá, že pokynům řídící věže nerozumí a v curišské mlze přistane. Další cesta Wericha s Ježkem povede do Paříže, kde na ně čeká jejich kamarád a spolutvůrce Jiří Voskovec a všichni společně se pak přeplaví přes Atlantik do Spojených států. Doma zůstávají zbytku Československa poslední dva měsíce existence. Pak přijde německá okupace a v Praze začne úřadovat gestapo se svými seznamy nežádoucích osob, kde Voskovec s Werichem figurují na čelných místech. Jan Werich, syn úředníka pojišťovny, a Jiří Voskovec, vlastním jménem Bachsman, jehož otec byl hudebník, působící mimo jiné jako kapelník vojenských orchestrů v carském Rusku, se seznámili na pražském gymnáziu. Voskovec pak studoval na liceu ve Francii a po jeho návratu šli společně s Werichem pracovat do časopisu Přerod. V roce 26 se pak stali členy osvobozeného divadla, avantgardního levicového souboru, který chtěl dělat moderní divadlo, úplně jiné než tradiční kamenné scény. Oběma bylo v té době 21 let. Pane Voskovče, pane Werichu, co se děje? Jsou tam lidé, měli bychom začít. Aha. V roce 27 přichází se svou první hrou. Jmenuje se Westpocket Revy, tedy revy z kapsičky od vesty, a původně se má hrát jen jednou, pro Voskovcovi spolužáky z licea. Hra však má takový úspěch, že se nakonec odehraje více než 200 repríz. Voskovec a Werich tady vystupují jako dvojice klaunů v maskách, po vzoru francouzských bratrů Fratellini, jejichž vystoupení znal Voskovec z doby svých studií ve Francii. Právě v této hře také došlo k události, která do budoucna tvorbu Voskovce s Werichem zásadně ovlivnila. Mezi 8. a 9. obrazem se zhroutila kulisa a je vystrčili na předscénu, aby diváky nějak zabavili, než se všechno opraví. Tato improvizace se ukázala jako vůbec nejzábavnější část celé hry a stala se základem pro vznik tzv. Forbín, tedy předscén i v jejich dalších hrách. Werich pak s Forbínami pokračoval i ve druhé polovině 50. let s Miroslavem Horníčkem. Tak zavřeme dveře. Jo. Spustíme rolety. Aha, aha. Zavřeme okenice. Aha. Pak zasnem. Jo. A pak tiše podduchnou, činíme odboj. V roce 29 začínají Voskovec s Werichem spolupracovat s Jaroslavem Ježkem, nesmírně nadaným hudebníkem a skladatelem. Jaroslav Ježek se stane výhradním autorem hudby pro jejich představení a řada jeho písní je tak úspěšná, že časem zlidoví. Voskovec s Werichem napíší na jeho hudbu i text Blues Tmavomodrý svět, který vyjadřuje Ježkův tragický životní osud. Postupnou ztrátu zraku přecházející k téměř úplné slepotě, kdy Ježek byl schopen rozpoznávat jen tmavé odstíny modré barvy. Tak, kam se poděl můj doposud dokonalý zrak? Na všem leží neproniknutelně modrý mrak. Tmavo modrý mrak. Hry Voskovce a Wericha původně neměly ambice stát se politickou satirou. Byly to prostě chytré komedie, utahující si z lidské hlouposti. Jak se ale v Evropě začal vzmáhat fašismus, a zejména poté, co se v sousedním Německu dostal začátkem roku 1933 k moci Hitler, tento postoj se mění. Voskovec a Werich začínají nejdříve nepřímo, ale pak už zcela otevřeně kritizovat a zesměšňovat nacismus. A protože jejich hry v té době slaví fenomenální úspěchy, nemůže to uniknout pozornosti. Tak třeba hra Osel a stín je jednou velkou karikaturou nacismu, a to až do té míry, že Osel zde promlouvá autentickým hitlerovým hlasem. Vzbudí to protesty německého velvyslanectví a celá věc dojde tak daleko, že představení navštíví tehdejší ministr zahraničí Edvard Beneš, aby oprávněnost výhrad posoudil. Po zhlédnutí se postaví za české tvůrce a pouze je požádá, aby vůdců hlas vynechali. Hra však v repertoáru zůstává. Berlín zuří a německá mládež se snaží představení narušovat. My už nejsme lidi, my jsme jenom partaje, žádnej z nás nevidí, v čem ta chyba je.
Nikdo neví kudy na to. Jeden volá, družte zlato. Tam ten po něm hází bláto. Národ volá, chceme práci. Továrny se nevyplácí, v dolech se nepárá. A v takové situaci zazní vám pára, že přišel spásonosný vozel. Už se věří oslovy, jen když nás ten vozel tučně osloví. Budou následovat další skvělé hry. Kat a blázen, Balada z hadru, Těžká Barbora, Rub a líc. A také pak už stále se opakující problémy s cenzurou, protesty, útoky v tisku a dokonce demonstrace. Voskovec s Werichem si tak pravidelně odskakovali k filmu. Ve 30. letech natočili 4 celovečerní snímky. V jednom z nich, Peníze nebo život, zazněla i jejich v současnosti asi nejznámější píseň v podání Hany Vítové a Ljuby Hermanové. Život je jen náhoda, jednou si dole, jednou nahoře. Život plyne jak voda, svatý je jako moře. Osvobozené divadlo bylo fenoménem své doby. Voskovec s Werichem pro něj do roku 1938 napsali 30 her, v publiku se scházela pražská umělecká a intelektuální smetánka a v souboru hráli takové současné i pozdější hvězdy jako Jindřich Plachta, Jan Pivec, František Filipovský, Bohuš Záhorský nebo Jiřina Štěpničková. Na podzim 1938 v Pomnichovské republice silně ovlivňované Německem je Osvobozenému divadlu odňata divadelní koncese. Asi není divu. Tady je úryvek z jediné dochované ukázky Voskovce a Wericha na pódiu, kterou právě v té době natočili američtí filmaři. Ironicky se tu komentuje rozšiřování fašismu po Evropě. Co je to? Vůlčička. To ne. Tady to, co je. A to je Miss Europe. Evropa, správně. Europa. Co je toto? To je hlava od... Ji tam nasadili vši... Všichni tam nasadili odsaď a z ty hnědý košile. Pak už jde všechno ráz na ráz. Voskovec odlétá do emigrace, Werich a Ježek zůstávají. Na konci roku 1938 však dostává Werich echo, že mu úřady chtějí 9. ledna odebrat pas. Od nového roku se tak s Ježkem chystají k odletu, ale ten se pro špatné počasí neustále odsouvá. Vyjde to až na poslední chvíli. Onoho 9. ledna před obědem. Válku stráví Jiří Voskovec a Jan Werich ve Spojených státech. Jaroslav Ježek zde na nový rok 42 v pouhých 35 letech podlehne chronickému onemocnění ledvin, Voskovec s Werichem se po válce vrátí do Československa a na 2 roky své osvobozené divadlo obnoví. V okamžiku, kdy je jasné, že přichází nová totalita, tentokrát komunistická, Voskovec se rozhodne znovu emigrovat. Werich zůstane v Praze. Je jim oběma 43 let. Jejich přátelství potrvá dál, vymění si 100 dopisů. Ale umělecky spolupracovat už nikdy nebudou.